Dobrý den, já jsem Petr Horáček, píšu dětské knížky a tahle se jmenuje Slon. Je to jedna z knížek, která v češtině ještě nevyšla. Tak jsme ji přeložili s kamarádkou Martinou Václavičovou. Doufám, že se vám bude líbit. Já vám ji přečtu. Zeptal jsem se dědečka, jestli by si se mnou nechtěl zahrát fotbal, ale dědeček měl moc práce. Šel jsem za babičkou, ale ta zrovna pekla. A tak jsem se zeptal svého slona, jestli by si se mnou nezahrál on. Hráli jsme fotbal na zahradě. Pak si mě dědeček zavolal a zeptal se mě, kdo pošlapal ty záhonky. Promiň, odpověděl jsem, to udělal můj slon. Dědeček mi nevěřil, tak jsem si vzal slona domů. Pak na mě volala babička, kdo udělal ten nepořádek v předsíni? Promiň, to musel být můj slon, odpověděl jsem. A byl to tvůj slon, kdo nacákal v koupelně? Byl to také tvůj slon, kdo vylil na stůl pomerančovou šťávu? A byl to tvůj slon, kdo snědl koláčky? No, ano, odpověděl jsem popravdě. Babička se na mě podívala, jako když mi nevěří. To mi bylo líto. Chtěl jsem být sám. Pak přišel můj slon. Usmál se na mě. Já jsem se mu omluvil za to, že jsem na něj žaloval. Byli jsme zase kamarádi. Celý den jsme si hráli v mém pokoji. Chytali jsme ryby. Byla to velká legrace. Pak mě můj slon vzal do džungle a ukázal mi tygry. A najednou bylo ráno a dědeček chtěl hrát fotbal. Ale jak jsem se dostal do postele? Zeptal jsem se. Byl jsi unavený, řekl dědeček. A tak tě tvůj slon odnesl do postele. Tak to byl slon. Doufám, že se vám knížka líbila. Tak ať se vám taky něco hezkýho zdá.